Nazdárek lidi, vítejte u, no, teď nevím, 19. Snad jo, to bude 19. epizoda ze hry Might & Magic 6. Jak jsem říkal minule, vrhneme se do Icewind Keepu, abychom našli klíče od dračích věží a splnili si poslední povyšovací úkol první úrovně, a to povyšovací úkol na lučišníka, respektive z lučišníka na bojového mága. Tak, mám trošku braných životů, ale to by snad až tolik nevadilo. Oni jsou tady ogři. A potom naši oblíbení strážní. Pořádně prošmejdíme. Tak, už můžeme na mapce vidět takové ty prostřední místnosti, kde nepřátel je opravdu strašně moc. Tady vidíme jako tak nějaký vrata a nějakou díru v nich. Já ještě teda v rychlosti si to překliknu na druhý monitoru na správnou mapu, protože jsem se rozhodl, že abych zabránil nějakému fópa. Takže abych ty dveře otevřel správně. Jo, jdu do té správné chodby. Navíc, kdybychom, potom jsou tady takové jako boční odbočky zase. Kde v některých není vůbec nic, v některých je aspoň něco málo. No, tady jako zatím to není žádný problém, protože tady moc nepřátel není. Tady by mělo být, jo, aspoň nějaký penízky. Vidíme nějakou ogří sochu, nebo co to má být. A tady tenhle spínač by měl otvírat tu první bránu. Takže všechno, co je tady, by se mělo nahrnout po nás, jenže my to vyřešíme, takže si stopneme sem do rožku, počkáme, až se to, no takhle to taky nejde vidět. Počkáme, až se to nahrne sem. Jo, dobře, otevřel to tu bránu. A pak budeme stát tady a zase díky takovému nějakému tomu Brownovu pohybu, který se děje mezi těma nepřátelama, tak snad se nám vždycky podaří dobře jich pár vylákat, no. Tohle bylo mnohem víc než pár. Začneme to hrát trošku ostřejc. Hlavně teda plošnějc. Protože jinak to úplně asi nedopadne, no. Hlavně co jsem jako klasicky udělal. Takže jsem si to venku nevybil. A teď na to možná doplatím. No, nejsme tady v úplně dobré situaci. Jako pokud udržím sebe tak nějak při životě a při maně, což se mě zatím nedaří moc ani jedno, tak jako ne. Ani teoreticky, ani prakticky si to nedáme. Navíc
Můžeme vidět tady ten zásadní problém. Jsem si to opravdu nevybil. No a teď potřebuju... Potřebuju tady 30 many, abych mohl udělat. Létání a pryč. A chce to, aby mě nic netrefilo, protože mám 5 zatracených hitpointů. Tady tu přípravu jsem trošku podcenil, to musím jako uznat. Ale máme 58 tisíc, jo, zase teď díky tomu, že jsme hodně už těch dungeonů jeli na pohodu. A nějak jsme neumírali, nebo prostě tohle, no jako neumřeli jsme ještě ani jednou, ale díky tomu, že jsme prostě, navíc už ty dungeony už byly pokročilejší, takže už za něco jako stály. Co se týče lootu, takže prostě jsme si vydělali, no, tak k tomu jsem se asi tak nějak chtěl dopracovat. Tak, teď se nám podařilo zase nenabrat úplně všechno. Předtím jsme taky nenabrali všechno, jo, ale bylo to poměrně hodně. A ti ogři mají jenom jednu nemilou vlastnost za to, že mají relativně dost životů. A taky dávají tady jet, no, ale... Když ono jako i celkem pecky dávají, no. No. Nevím teda, proč nám jdou ponoriko. Jestli mají něco proti ženským, nebo proti paladinům. Takže, tohle bychom měli. Teď navíc se ten... Horda nepřátel rozdělal aspoň na dvakrát, takže líp se budou tahat tihle, než tihle. Což takhle ukazuju tím kurzorem, mi to připomíná, že myslím v epizodě 16. Se mi to nějak ten záznam trošku jako pokazil. A byl tam celou dobu kurzor seklý takhle na jednom místě, takže jsem ho vypnul. No a potom jsem tam něco ukazoval a asi to nepůsobilo úplně nejlíp. Ale prostě takové věci se... Takové věci se prostě stávají. Ne, všechno je dokonalé. Jak bychom si přáli. Kolik to dává? 12 plus 1 za skill, aha. Takže to dává asi za 16. No fajn zabít aspoň třeba ty rajdry. Ano, například takhle. A i když dokud mám manu, tak bych mohl teda házet třeba to inferno. Ono jako 16 poškození není mnoho, ale je to 16 krát těch, já nevím, 8, 10, 15 nepřátel, co je tady. A tohle nebude dobrý. Ne. Jak říkám, tohle není dobrý. Vlastně natáhnul jsem si jich moc zase, no. Jako mít Lloydův maják, nebo... No, v podstatě Lloydův maják asi by bylo to nejlepší. Jako můžeme teda to tam utíkat pomocí městské brány, ale... Jo, protože do White Cap
což je přímo tohle město, tak se dostat umíme. Abychom se taky mohli samozřejmě vybít tady ty lučišnice, ale... Ale tak. Zase za tady tyhle ty věcičky to stálo. Fixed. Jsou plus desítkové. Takže rozhodně vměníme. No, máme zase trošku jako bráno. No, tady vidíme, že jsme zabili jenom dva. A to jenom... Ne, vlastně to byly dva z té... velké grupy. Ale teď se nám jich podařilo nalákat asi jenom tři kousky, takže... to je zase výhoda. To je jako guard šel, tyjo, na dvě rány. Mohli bychom čarovat, já na to furt zapomínám, že mám aspoň třeba tady to požehnání. Protože nejsem zvyklej prostě čarovat buffy. Kolik má? 31, 18. Jo, tady krásně vidět ten rozdíl. 4, plus 41, 39 až 44. Tak 29 až 44, 18 až 24. Jo, to dělá ten meč v druhé ruce. Tohle by měl být tak 2, 3, 4. No, dobrý. Vidím, že tam je ještě jeden chieftain a dva raidři. Zase jsem v bezvědomí. Ne, tyhle musím zabít, jako. Kdybych potom měl prostě městskou bránu utéct, tak tyhle zabiju. Ale možná jsem se jim měl spíš oživit. Tady je rytíře. Tak, a jak to vypadá? Ono jich tam už... zase nějak extrémně moc nebude. Ale není to dobrý. Takže uděláme tohle. Problém je... jo. Že mám jenom 5 bodů, takže to byla šance 50-50. Ale tak díky tomu jsme se aspoň portli takhle za moji manu. To jsme potom doplnili, samozřejmě můžu používat toho najatého mistra portálu. Co vypadá teda spíš jako tlustý pekář, ale... podrobnost. Tak. Tohle je normální ogr. A dva normální ogři, to bude lahoda. Tak, nezapomínám na bles, teda spíš myslím na něho, proto ho čaruju. A vydá taky obyčejní ogři. No, dva ne, ale tři, ale... jdou k
krásně na jedné iskry. Tak. Tady nakoukneme, hlavně teda proto, on se přesvědčil, že tam už nikdo další není. Tohle jsou jenom lejtenanti. Poručíci. Opět metoda jiskrama zblízka. A máme tu kapitána. Tak schválně, má tolik. Jedný iskry, má tolik. Tak, dobrý. Zase nakoukneme i sem. Protože ano, přesně tak, zdalo se mi, že je jich tam nějak málo z té strany. A naštěstí zase jenom jeden kapitán. On mi něco rozbil. On mě rozbíjí zbraně? Ne, zbroje. Tak zbroj si opravíme. Samozřejmě i tady tuhle zbroj si opravíme. Zbytek tady ansámblu. Tahový režim je v tomhle lepší, že prostě člověk má to chvíli na rozmyšlenou. Jestli zmáčkne Ačko nebo Sko. No a potom tady dál jsou další vrata. Které musíme opět otevřít. Jako tyhle dvě místnosti jsme vybíjali no, více jak čtvrt hodiny. Tenhle dungeon je prostě malej. Jo, a není těžký, jenom prostě tady v těch dvou místnostech je spousta potvor. Což pak trvá, než je člověk zabije. No. Je to fér využívat takhle seknutýho moba, že ho můžeme ustřílet? A nebo k němu dojdeme a necháme, ať si taky sekne. Než by mu to pomohlo. Tak, nějaká kroužková. Dokonce plus 12, tady máme obrázek, no, nějakou fresku ďábla. No ale teď, když půjdeme dostatečně opatrně, tak už to dáme, nechci říct najednou, ale mnohem, mnohem líp. Už to dokonce tady má... No. Trošku se mě tady vrací oběd. Dáme to už tak, že už tam můžeme odpočívat, takže to se dá vždycky využít. Dobrý. Nabrali jsme něco málo. Jako vypadá to už jako hodně, ale není to určitě všechno. Využijeme toho, že máme tady ze dvě zatáčky. Takže si dokážeme roztahat a některé někde seknout. No a máme nakonec toho jenom jednoho ogra. Takže tady díky tady umění tahání potvor. A nebo taky umění natáhnout to úplně všechno. Tak dokážeme si s nima trošku jako pohrát. Tahle ohnivá koule se moc nepovedla. To Inferno je v tomhle lepší, protože přeci jenom má
má, řekněme, větší, no, má nějakou jako jistotu zásahu. Ale taky stojí 25 many. Jinak, nevím, všiml jsem si toho asi až teď. Ale když tady ogrové umírají, tak zní tak trošku jako Chewbacca. Jako... Trošku, jo, ne, úplně na 100%. Abyste mě nebrali za slovo. Je tam takové to... Já tam prostě slyším toho Chewbacca. Tak samozřejmě nepředpokládám, že tohle byli všichni z té hlavní místnosti, jo, že... Jenom... Ach jo... Podle mě štve, když prostě dávají nějaký takový speciální efekt, a já nejsem schopný si na to koupit aspoň léčivé kouzlo. Jsme velmi šikovně nabrali jenom jeden kousek. Navíc je to jenom poručík. Takže toho zkusíme v pohodě. Tak další dva. Tady ano, metoda opatrného tahání tady funguje naprosto dobře. No, pojďte. A další do poručíci. Zároveň i to požehnání jako je dobré. Fakt je vidět, že se víc trefujem. Takže ano, ti, co mě pořád jako píšou do komentářů, používej buffy, tak ano, mají pravdu. Já jako... Věděl jsem to celou dobu, že mají pravdu, ale... Prostě jsem zapomnětlivý, potřeboval bych, aby stáli vedle mě a to dávej buffy říkali, když to natáčím, a ne až potom do komentářů. Ajajaj, tak tohle už jsem natáhnul. Povíc. Nějaký kapitán. Zkusíme je zase roztahat. Navíc máme to takhle na dálku, takže... I metoda střílecí. Tady jsme samozřejmě mohli používat nějaké jako kouzla, třeba tady ten statický výboj, díky tomu, že už jsme mistři, tak nás nestojí žádnou manu. On teda nedělá moc, on dělá nějaký 2 až 6 bodů zranění. Ale díky tomu, že je zadarmo, tak se dá čarovat v podstatě pořád. Na druhou stranu, díkama dělám pravděpodobně zranění větší než tím kouzlem. Tady ty jiskry nejsou úplně vhodné do takovýchhle širokých chodeb. Aspoň díky. A běda. Tohle se trošku povedlo. Jako nejsme na tom úplně nejlíp, ale... Tak, a běda. Běda, to byli všichni. A teď nás tady zabije past. Fajn. No. Získali jsme tady nějakou korunu, jo, což je úplně irrelevantní, že jsme něco takového získali, ale podstatný je, že tady je tlačítko,
Tady otevírá tajnou chodbu s dalšíma truhličkama, které určitě zase taky bouchnou. A já si to uložím tady. Takhle vypadá, když zemřem, proto jsem si to ukládal. No. A místo toho, abychom teda zemřeli, tak budem se krásně se uzdravíme. Mohli bychom dát RR, ale oni jsou tady zajedovaní. Což by znamenalo, že se stejně po tom ozdravném spánku jako oživí jenom na 50%. Takže tady chvilku budete muset vydržet, než nás trošku oživíme, abychom aspoň nezemřeli. Samozřejmě na tohle by bylo zase dobré kouzlo telekineze. A my na ně dokonce máme peníze, takže hned jak splníme tenhle úkol, tak první věc co, tak půjdeme do svobodného přístavu a koupíme kouzlo telekineze, pokud tam bude. Taky uvědomu, že vám tady do toho nemusel žvíkat. Jsou takové věci, co se člověk jako naučí, že jako při mluvení do mikrofonu nemít v puse žvíkačku a snažit se u toho nejíst, nepít, nedělat různý další jako opičárny. A vida. Tady tohle se nám podařilo dokonce otevřít. Máme další krásnou plátovou zbroj. Máme tady dopis od dračích jezdců a hlavně klíče od dračích věží. Vidíme, že těch klíčů je 5. Takže potom v nějakých městech jsou právě ty věže. A dalším naším úkolem bude ty věže jako přepnout. Protože věže mají chránit města před draky, ale začali střílet po všem, co lítá, proto když lítáme v některých oblastech, tak po nás lítají ohnivé koule, což je nepříjemný, ale tak dá se to, pokud člověk nestojí na místě, tak není problém se tomu vyhnout. Takže budeme muset se tady s tímhletím nějak vypořádat. Posledních pár léčení, no na posledních pár nám zbývá mana. Aha. I don't know. Aha. No a je tady i ta poslední truhla, jako ono v ní asi nic jako extra není. A já se na ní normálně asi vykašlu. Fixed. Kolik má? Minus 14, no. To je stejně neoživíme. Takže se vrátíme do bílé čapky. Oživíme se zase v chrámu, ať to nějak neprotahujem. Can we assist you? No. Jsou tady, jedno je imunita na sleep, druhé je obyčejné, takže to uděláme takhle. Fixed. Tohle ještě opravíme. A ten luk je samozřejmě dobrý, ten si necháme, ale teď potřebujeme zanést klíče. Jo, tohle je zrovna právě ta dračí věž, o které jsem mluvil, která po vás střílí ohnivé koule. Zároveň další takový tip, který mi přistál do komentářů, je, že expert palcátu je i někde tady, v nějakém z těchto baráčků. Takže když už jsem tady, zrada, tohle sice jsou graficky dveře, ale reálně nejsou. Expert luku, expert palcátu, to jsem chtěl. His Grace Eric von Stromgar, bojový mágové. Marquis of the Northern Marches. Tak tohle je právě to, co jsem říkal, že musíme ty věže popřepínat. A musíme, prostě je tady napsáno, že všechny. Ale
neříká se, kde všude ty věže jsou. Ono sedí to na mapu městské brány. Takže v podstatě tam, kam se ukážeme dostat městskou bránu, tam je ta věž. Jo, tady vidíme, že teď jsme jednu přepli. Hodíme se do mistu. Protože tady ta věž je taky. Tak, druhá věž. A když už jsme tady, takže jsme na tom 9. Jo, to pořád ještě stíháme. Dobře, tohle už ne. Počkáme do rána. Vycvičíme se až někde tady na úroveň 28. A co uděláme? A dáme si mistra magie vody. Ostatní nebudu rozdělovat teď, to si udělám potom za kamerou. Ale díky tomu, že budeme mít tady mistra magie vody, tak máme vlastní městskou bránu. Takže mist jsme měli, Whitecap jsme měli, takže teď nový Sorpegal. To je takové základní město, pak se sem vrátím, prodám věci. Stříbrná čapka můžeme taky. Tady je ta věž, někde tady na kopečku. Ještě teda nemám dostatečný level na to, bych měl spoustu many, abych nemusel řešit to, že tady stokrát použiju městskou bránu. Svobodný přístav, ta je věž taky tady někde na prostředku. Navíc jsem říkal, že si koupím tu telekinezi, takže na to taky myslím. Když už je to magie mysli. A magie mysli je tady, že snad ji budou mít. Pokud ano, tak budu mít vyřešeno spoustu problémů. Psychický šok. Tak nemaj. Odstranění paralýzy rozhodně se bude hodit. Precision, no to by se taky dalo využít jako buff. No, dobře, takže tady nic. Tak ještě Blackshire. To by teda mělo být snad všechno. Vrátíme se, takže my jsme byli, bílá čapka jsme byli. Vrátíme se teda do bílé čapky. Tohle týpka už vyhodím. Vy mi můžete aspoň dát nějaký tip, koho bych si místo něho měl najít. Kdo bude mé výpravě nejvíc prospěšný. Případně, když mi napíšete, kde se dá najmout, tak o to jednodušší to pro mě bude. His Grace Erik von Stromgaard, Marquis of the Northern Marches. Tímhle jsme si víceméně dodělali povýšení pro lučišníky takhle v jednom díle. Já zase vím, že už přetahuju půl hodiny, ale tohle jsem chtěl dodělat, abychom to měli tak jako kompletně z krku. A v příštím díle se mrkneme asi na nějaké další povýšení. Buď půjdeme zabít draka, nebo nevím. A můžeme se podívat sem. Buď zabijem draka, nebo Warlorda, a nebo možná by to... Mohli bychom teda ještě potom odevzdat tohle, to bude jenom skočit tam městskou bránu, když už ji máme. A on už je 3/4, no už prostě přešel úplněk, takže to zase až další měsíc. On je čtvrtek. No já se tak či tak vrátím do nového Sorpegalu, protože tady poprodávám věci a rozhodím si ještě talenty. Takže příště buď půjdem, no možná i ty mistry navštívím za kamerou, ono to taky není zas žádná jako sláva jako na to koukat, ale na příště už něco vymyslím. Takže mějte se fajn, užívejte života, to je důležitý, užívat si života, a u příštího dílu nazdar.
changes.